6. února. Da slunce zase, pa, jeho úroda. 6. února. Moje pelíšková sluneční nora. Kdy se naplnila sluncem jeho plná úroda. A nikam chodit nebude. Se sluncem lalalalalala protahovat mazle. Pelíško za balkónem v Atlantíje se budem. Jsou tam sluncem, jsou tam země kulatý plný vody. Jo, plný lesů, plný skal, plný moří zahrad. Letí, točí se a pokulatí se v tom kosmickém okeánu. Po ránu na každý planetě ráno je pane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 n
slunce, jak jsou vzdálený. Jaký tmy, větry, vlny, a pomereče porodinky, tady a prstíky, jak si brnkají, jaký mají postýlky, všelijaký tůj papínaný, ale všichni rád. Manana, slunce pozdravuju. Oči, nosy, uši, jestli mají nějaký. Zřejmě musí mít oči, nosy, uši, pácky, jinak by nebyly. Rotation, left shoulder blade rotation backwards, here. At the same time, right shoulder blade forward, protraction. This is actually a retraction, retraction. Shoulder blade with the rotation of the elbow. And this is protraction
of the shoulder blade here, here, and at the last time here, the left hand. Okay. And changing the head, forehead, back head, forehead. Back head. Back hand and forehand. Back hand and forehand. Other side. Back hand. Forehand. Forehand. Back hand. Forehand. And so on, okay? I hope you understand that this is a preparation for tennis. Coordination. And you give direction to the ball at the same time. Okay? And you listen to rhythmic music. And then you try it. Okay, is it clear? You have to play very softly and exactly. Rotation. Hop. Rotation. Hop. Hop. Hey, you know that. Hey. All the time, you concentrate on the other hand, so that you do not forget. Okay? The forehand and the back hand, you do not forget this. Okay? Okay? Very difficult. Thank you.
very small space forces you to be exact. Ah! Eventually, you have to be exact because you don't want to destroy the lights in the room, okay? So, this is the coordination, okay? See you later. Hey, do. Takže v únoru, palalalalala, máme slunce plnou úrodu, tady na balkóně v Atlantidě, ta-ta-ta-ta-ta-ta, ještě nejsme na balkóně, jsme za balkónem. Na Bardově ložitý. Jo, u nás vládnou stále na Atlantidě totální krásný sluneční dny, pán. Nahatý na balkóně, celý dopoledne, slunce pozdravuje. Básně, písně, pohádky si vypravujem tady na Atlantidě, kluci, holky, pán. Tady se vám líbit bude, pán, a co naše, místo krásně vybavený, pro dobrodružství je pohádky a výlety a snídaně nekoneční. O la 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 bude, om bari ovi om bam bar, já tady nikdy nesněží, om bam bar. Tady jednou za druhém v naší Atlantidě, naším základním, tady druhý základní tábor, ten základní tábor jedna. To je ta vila, to je tamhle, to tamhle za kopcem, jo. Přes tuhle tu silnici nahořeš. Tady je penzion, kde můžeme taky bydlet. A máme tady ty ovečky pod nosem. Můžeme se tedy jako koukat na ně a učit se, jak se rodí a jak se vychovávají ovečky, že jo. Právě pět ještě má, teda matka má tu pupeční šňůru, to má to malý a ta tu placentu, to má matka ještě jako ovce, má to ještě učela, že? A teďko dělají BEE a teďko musí přijít fámáři a musí jim pomoct trochu, jo? Tak, to jsme my. Newborn babies, hello. Právě se narodili jehňátka, tí, ahoj, dostaň. Nazdar. Tři bráchové, tři kamarádi, právě se narodili. Vidíte to, kucelky? A maminka zřejmě neskušená neví, co má dělat. Dokonce je odhání, vidíte to? Nedělej to! Chovej se slušně, já jako maminka, musíš jim dát mlíčko. Takže musíte, oni budou za ní, že jo? Tak a my musíme informovat farmáře, že tady prostě jako je potřeba výchovy, ne, často tedy, nebo ne, často, ale někdy se stává, že prostě
ty mladí. Nedosanou to mlíčko, protože ta matka ovce, máma ovčí, na to nepřijde, že jo, instinktivně, že by ji měla živit, jo. Tak to se musí potom řešit a na to mají ty farmáři svoje vlastní triky. Tak jdeme to říct farmáři, jdem nahoru. No tak, ale to bychom je odehnali, bychom je hnali moc zbytečně nahoru. Tady jsou balkony slunce plný, ja, la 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 la, ja, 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 bomba, ja, bomba, ja, bomba. Tak se na to těšte, to bude pa, pro všechny kluky a holky. Jsme rádi sluneční dálky. Na balkóny otevřem, la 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 kytáry. Okay. Je to tam? Jdem na pomeranč. Bam, body, dum, ba, ba. Hopla. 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 Tango, tango. Hopla. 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 I got a hook on Arbas, I got a hook.
Rashomon! Alaba! Yeah! So remember, if you make one mistake, you are dead. That is the heroic training 6th of February. See you.